arrive here, shoot this, and leave. Perfect. Vám taky. Na schvál. Mám ten asi raz. V podstatě už 2,5 měsíce jedeme, dá se říct, non-stop, úplně s minimálními prostoji, které využíváme právě na tuto údržbu, ale není to samozřejmě tak, jak by to mělo být. A jak dlouho to vydrží, já se obávám, že může nastat kdykoliv zásadní poškození těch pecí právě v důsledku tohoto intenzivního využívání. Očekávám, že ta situace určitě se nebude zlepšovat, spíš teda bohužel to může být a pravděpodobně bude ještě o něco horší.